Snad žádná evropská politika nepřitáhla tolik pozornosti a taky tolik kritiky jako právě Green Deal. Přestože se o něm můžeme doslechnout prakticky na každém rohu, málo kdy se o něm mluví věcně a bez hraní na city. Green Deal je tragédie v té radikalitě, protože to vlastně fakt jenom všechno zdražuje a horko je furt dál, že jo, i tady ve studiu. Důvod je prostý. Pomalu startuje volební kampaň. Začátkem června totiž budou voliči napříč EU volit nové poslance Evropského parlamentu. A už teď proto začínají krystalizovat některá témata, která budou letošními volbami přinejmenším v Česku hýbat. Kromě migrace nebo přijetí eura, které se po dlouhé odmlce v Česku opět trochu vzmohlo, bude jedním z nich právě také klimatická politika. A politici proto začínají závodit v tom, kdo silněji který výmysl Bruselu odsoudí. A to bez ohledu na to, co říkali pár let zpátky. Moje jméno je Barbora Pišterová, jsem redaktorkou Euraktiv.cz a toto je první video ze série Zelený kód, ve kterém se podíváme na různá zelená témata, která aktuálně hýbou veřejným prostorem. Prvním z nich je Green Deal, čili závazek, který přijali zástupci všech členských států a který říká, že je společným cílem dosáhnout na úrovni EU klimatické neutrality do roku 2050. A jak jste určitě slyšeli, Green Deal je kořenem všech problémů Česka. Jedinou skutečnou příčinou drahých energií, nástrojem novodobé totality a čistou ideologií, která nemá zblaha nic společného s vědeckým poznáním. Akorát, že vůbec. Ale z vyjádření některých politiků, která létají po sociálních sítích i médiích a která mají s realitou jen opravdu málo společného, by člověk skoro mohl mít pocit, že je. A čím blíž bude termín voleb, tím častěji o Green Dealu budeme i slýchat. Green Deal neznamená zelený. Tak Green Deal je v první řadě parodie na ochranu přírody. Já chci zbořit ten Green Deal, já chci, aby se odvolal tady ten zákaz. Aby tam nedominovala ta zeleně levicová většina. Říkáme, stačilo zelenému blouznění, protože Green Deal není nic jiného než likvidace průmyslu. Zákaz používání určitých typů topidel je jedním z důsledků nesmyslné zelené politiky Evropské unie a samozřejmě neschopné Fialovy vlády. Nejpodstatnější roli tady asi hraje Green Deal, což je celé spektrum problémů, které generuje. Nemusíme ale asi ani doufat, že přijde nějak výrazně sofistikovaná debata, jak například některé cíle klimatických politik EU měnit nebo mírnit. V Česku si totiž bohatě vystačíme s požadavky, jako je zrušení nebo zastavení, a těmi už teď některé politické strany a koalice mávají. Na barikádě proti domnělému zelenému šílenství tak najdeme tradičně komunisty, respektive koalici Stačilo, která chce Green Deal odmítnout, ale také SPD a řadu dalších obskurních postaviček, o kterých jste dost možná v životě ani neslyšeli. To, co oni říkají, není pravda. Zaostávat ale nechtějí ani další strany. Například současný tahoun průzkumu veřejného mínění hnutí ANO, který si Green Deal vzal za své. Ostatně jako řadu dalších polarizujících témat. Green Deal je nebezpečí pro nás. Nebezpečí pro automobilový průmysl v Evropě, nebezpečí pro náš průmysl. Timmermans ho pochválil, no to je úplně peklo. Tenhle šílenec zničí tu Evropu. Proč česká vláda zakazuje kotle na uhlí? A naši to budou vyrábět, vozit do Polska a naši lidi to tam budou kupovat? Evropská komise zakazuje kotle na plyn, všechno nám zakazují, takže budeme jezdit na kole, vrátíme se do jeskyň. Co to je? Co považuji za velmi důležité, je znovu otevřít Green Deal. Green Deal jako zelenou dohodu. My musíme chránit Evropu a musíme ji chránit o to silněji, že bohužel ta zelená ideologie opravdu už je nad rámec všeho možného. I když se zrušení nebo odmítání Green Dealu veřejným prostorem jenom hemží, podle očekávání to není ani zdaleka tak jednoduché. A my jsme se podívali proč. Podíváme se tedy na první otázku za 1000 korun. Můžeme zrušit, odmítnout nebo otevřít Green Deal? Já bych dala D. Ne, nemůžeme. Je ten hodně velké zjednodušení, ale Green Deal je celý balík nařízení a směrnic, které už byly přijaté. Co přesně mávání zrušením Green Dealu znamená, jsme se proto ptali toho nejpovolanějšího z povolaných. Prezidentova poradce pro biodiverzitu, zmocněnce vlády a bývalého ministra pro životní prostředí Ladislava Mika. Mám to přepnout? Ne, nech to bejt. Podle něj by zrušit Green Deal bylo něco jako zrušit programové prohlášení vlády. A to jednoduše proto, že Green Deal není jen jeden zákon, ale je to celý balík norem.
Z těch je už celá řada schválená a v implementaci, další jsou předložené a projednávají se a další by teprve měly přijít. Ty, kteří měli přijít, nepřišli, takže to je podle mě v této fázi zbytečná debata. Evropská komise ten tzv. Green Deal představila už v roce 2019 a v prosinci téhož roku ho přijala i Evropská rada, tedy summit prezidentů a předsedů vlád členských zemí. Tím se členské státy zavázaly, že do roku 2050 společně sníží emise skleníkových plynů EU na nulu. Prvním milníkem, ke kterému momentálně EU směřuje, je přitom již rok 2030, kdybychom měli dosáhnout 55% snížení emisí oproti roku 1990. Proč? Protože klimatická změna představuje obrovské riziko. Nejen kvůli vlnám beder a sucha, požárům, častějším záplavám nebo klimatické migraci a související hrozbě možných konfliktů, ale také kvůli hrozbám pro lidské zdraví a kvalitu života. V některých svých předchozích videích jsem vysvětloval, že to půjde jen tak, pokud Green Deal odmítneme definitivně jako celé. Všechny tyto dopady jdou ale vyjádřit i penězi. Pokud se dnes nebude investovat do různých opatření, aby lidstvo zjednodušeně řečeno svůj vliv na životní prostředí snižovalo, bude nás to v budoucnu stát mnohem víc, než kolik to stojí dnes. Například Světové ekonomické fórum řadí klimatickou změnu na první místo pravděpodobných rizik. A švýcarská zajišťovna Swiss Re odhaduje, že pokud nebudou přijata žádná zmírňující opatření, růst světové ekonomiky by se propadl o 18% HDP. Ne, tak to by nešlo. Celý Green Deal tedy začal už na konci roku 2019. Do funkcí nastoupil nový eurokomisaři pod vedením Ursuly, v kinech běžel králíček Jojo a v Číně tajily první případy covidu. A protože opakování je matka moudrosti, tipněte si, kdo tehdy zastupoval Česko a svou ruku pro Green Deal také zvednul. Podstatné, že jsme asi řekli, že pokud se chceme dosáhnout uhlíkovou neutralitu do 2050, tak to jádro tam musí být. To se mi povedlo, takže já jsem s tím spokojený, byl to samozřejmě boj, ale nakonec se to povedlo pro sebe. Ano, byl to Andrej Babiš. S Green Dealem souhlasil, přestože dnes říká něco jiné. To je poprvé a ne naposled. Ale abychom se vrátili k tomu podstatnému. Jak už jsme řekli, Green Deal je komplexní strategie, balík legislativních i nelegislativních kroků, které se dotýkají prakticky všech sektorů. Jak upozorňuje Miko, ze souhrnu norem, které z Green Dealu vycházejí, se v posledních 4 letech už některé stihly i schválit. A i proto by jejich rušení bylo zhruba jako rušit všechnu legislativu nebo rozpočty, které schválila předchozí politická reprezentace u nás. Končím, ruším. V zásadě tedy platí, že politici mohou odmítat, co chtějí, ale jenom jako takové retorické cvičení. Co se podle Mika naopak může dít, je to, že některé normy, které jsou zatím jen na rýsovacím brkně, budou reagovat na postupný vývoj dění ve světě a nové krize a výzvy. A ty proto bude Evropský parlament teprve schvalovat. A v tomto smyslu ještě bude možné některé části Green Dealu pozměnit. Prostě, pane Gote, já bych vás nejraději viděla jako poslance Evropského parlamentu. Ti se budou volit na jaře a přímo. A je světový parlament? Ne, není. Tak slevíme, no. Nová Evropská komise, která vzejde z nastávajících voleb, může připravit svoji vlastní strategii a nasměrovat EU malinko jiným směrem v závislosti na aktuálním dění. Podle Mika by se tak mohlo například stát, že se Green Deal, který nemá úplně dobré jméno, například přejmenuje, nebo že komise přijde s nějakou jeho inovací. Zásadní změnu směru ale zřejmě očekávat nemůžeme. A to ani navzdory skutečnosti, že v Evropě posiluje krajní pravice, která po zrušení zelených nesmyslů často napříč všemi členskými státy volá. Navíc průzkum italského klimatického think tanku ECO ukazuje, že by von der Leyen mohla dosáhnout na další mandát. A to díky průzkumem očekávané koalice lidovců, socialistů a liberálů, kteří pokračování Green Dealu v jeho současném duchu podporují. Nejhorší, co se tak podle Mika může stát, je, že někteří kandidáti nemusí projít grilováním před novými europoslanci, jednoduše proto, že se jim nebude líbit, co noví kandidáti chtějí prosazovat. Já bych řekl, že se griluje dneska už všude možně, ale v přírodě je to nejlepší. Co se ale nestane určitě, je konec Green Dealu. Nejenom, že Green Deal částečně vychází z řady mezinárodních závazků, které byly uzavřené na půdě OSN, jako je například Pařížská dohoda, ale Evropský parlament ani nemá pravomoci na vytváření zákonů, které by ke zrušení Green Dealu vedly. And happy Easter. Maximum, co můžou europoslanci udělat, je žádat po Evropské komisi, aby něco udělala. A v nejhorším případě je tu ještě vždy rezoluce. Tedy přijetí stanoviska parlamentu k nějakému tématu při jednání na plénu, které ale nemá žádnou závaznost.
a případně možné odmítnutí některých návrhů, ke kterému se ale v parlamentu bude dostatek hlasů hledat ten horko těžko. Kandidáti do Evropského parlamentu tak můžou maximálně opakovat své rezolutní ne v kampani a ti šťastnější z nich pak i ve Štrasburku nebo Bruselu. Ale to je asi tak všechno. Zajímavostí také je, že Češi, pokud něco chtějí, tak se nejprve podívají, jak je to v Německu. Jsem kousek za hranicí v německém Valcase. My jsme se proto také podívali do Německa a zeptali se našich kolegů, jestli tam polovina politické scény taky brojí proti Green Dealu. Berlínský reportér Euraktivu Nikolaus Kurmajer nám napsal, že zelená dohoda není tématem kampaně, ale že to možná souvisí s tím, že nikdo v Německu o evropských volbách zatím nemluví. Jediným, kdo v Německu po konci Green Dealu volá, je rostoucí AfD. Tens of thousands of people took to the streets across Germany on Saturday to protest the far-right AfD party. Tohle téma ale míchá do guláše celkového odporu proti EU. A podobně to platí i pro Rakušany. Ti ale podle německého redaktora zatím nemají ani kandidáty, a to ani jejich strana zelení. Proč? Protože mají ty zelené ve vládě. Ty magoři. Ale zpátky do Česka. Současná opozice také ráda používá Green Deal jako argument proti vládě, navzdory tomu, kdo je dříve schvaloval. A hojně se ho chytá také dezinfoscéna, kterou je často od některých českých poslanců jen těžké odlišit. Tomu se věnoval i v Prague Security Studies Institute. Ten zjistil, že šíření dezinformací o zelené dohodě vycházelo hlavně z antipatií vůči celé EU. A Green Deal se pak stal jen prostředkem, jak představit možné katastrofické scénáře, které mohou Česko potkat. Ahoj, já jsem Standa Biller a vyrábím pro vás pořád Všichni tady umřeme. Dezinformátoři je často vykreslují jako nástroj k ožebračení lidí v Česku i Evropě, nebo čistou ideologii, která nemá nic společného s vědeckým poznáním. Výzkumníci taky upozorňují na používání pojmů jako zelená indoktrinace nebo energetická eutanázie Evropy. Připomíná vám to něco? Říkám, stačilo všem dalším zpřísňujícím limitům a opatřením, které mají jediný cíl – zlikvidovat náš průmysl. Králi české debaty o Green Dealu pak zůstávají Tomio Okamura a Radim Fiala z SPD. Ti podle stejného institutu v roce 2022 opanovali onlineový prostor, když spustili rozsáhlou facebookovou kampaň, která spojovala zvyšování cen energie výhradně s Green Dealem. Tyto pojmy si ale osvojili i někteří politici z vládních stran. Hlasování, které nám dál zdraží energie na bydlení, topení i svícení, i ceny za dopravu a potravu. Co s tím? Nejlepší by bylo, kdyby politici přestali hledat neexistující problémy a ještě lépe, kdyby přestali mluvit o neexistujících řešení. Tak to ne. Těbámi čeru nechceme, slušný lidé se spereví, že je tu líbí bez tebe. To se ale bohužel v nejbližší době nejspíš nestane a s blížícími se volbami už určitě ne. Budeme to pro vás proto dál sledovat a alespoň částečně uvádět některá vyjádření politiků na pravou míru. A je vždycky dobrý znát nějaký informaci taky kontext a zjistit si víc. Naschledanou v příštím videu.